Dobrý den, jmenuji se Vendula Holčáková, jsem logopedka a v tomto díle si budeme povídat o hláskách H a H. A pomůže mi s tím tady Kája. Ahoj Kájo. Ahoj. Teď si vyzkoušíme hlásku H. Zavřeme pusu, špičku jazyka dáme dolů za dolní zoubky, nadechneme se nosem, otevřeme pusu a řekneme H. H. Můžeš třeba i dvakrát. H. H. Můžeme si i přirozeně povzdechnout. Ach jo. Ach jo. A nebo si představ, že je ti zima a zahříváš si ruce. Jde ti to moc hezky. Takto se nám hláska ch ozve sama spontánně. Vyzkoušíme si nějaké slabiky. Cha, che, chi, cho, chu. Cha, che, chi, cho, chu. Můžeme se tomu i zasmát. Hláska ch je hláska veselá. Cha, cha. Cha, cha. Chi, chi. Chi, chi. A čemu se rádi smějete doma vy? Povídejte si o tom se svými dětmi. Já ti dám jednu hádanku. Je pejsek chlupatý? Ano, pejsek je chlupatý. A co kočička? Kočička je taky chlupatá. A co kapr? Je chlupatý? Kapr není chlupatý. Výborně. Řekneme si jednu říkanku. Michal bouchá buch, buch, buch a pochytal plno much. Michal bouchal buch, buch, buch a pochytal mnoho much. Povíme si i jak na hlásku H. Hláska H je zajímavá tím, že v podstatě jen vydechujeme s přidáním hlasu. Pojď si to vyzkoušet. Zavři pusu, špičku jazyka dej za dolní zoubky, nadechni se nosem, otevři pusu a vyslov hlásku H. H. Můžeš to zkusit zase dvakrát. H. H. Výborně. Zkusíme rovnou i slabiky. Ha, he, hi, ho, hu. Ha, he, hi, ho, hu. Aha. Aha. Ehe. Ehe. Ihi. Ihi. Oho. Oho. Uhu. Uhu. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Hehehe. Hehehe. Hihihi. Hihihi. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Hu, hu, hu. Hu, hu, hu. Jde ti to výborně. Mám pro tebe hádanku. Jak štěká pes? Haf, haf. Jak houká sova? Uhu, hu. Jak voláme na koně? Hie, hie. Řekneme si tři slovíčka. Halenka, housle, houpačka. Halenka, housle, houpačka. Jsi moc šikovný. Když ti to hledá, povíme si i celou básničku. Hop koníčku, hopsa, hejsa, pojedeme do Brandejsa. Hop koníčku, hopsa, hejsa, pojedeme do Brandejsa. Hop koníčku, ouha, ouha, nebude to cesta dlouhá. Hop koníčku, ouha, ouha, nebude to cesta dlouhá. Hop koníčku, houpy, hou, je to kousek za Prahou. Hop koníčku, houpy, hou, je to kousek za Prahou. Jsi moc šikovný, Kájo, děkuju ti. Dnes jsme si hráli s hláskami H a H. Mějte se hezky a těším se zase u dalšího dílu. Naschledanou.